dospělým lidem s mentálním postižením, vlastně prohloubit dovednosti, které se týkají běžného života. A teď vlastně skoro rok pracujeme na tématu asertivity, vymezení se a právě nastavování hranic. Já teď jedu do Fosy, víš, tak do Fosy na školení, tak jenom volám, jestli jste v pořádku. Pavel na začátku vlastně nácviku se s tématem asertivity seznamoval úplně poprvé. Vlastně jsme si museli vysvětlit, co to asertivita je, k čemu je dobrá, kde ji používáme. A Pavel už se umí velmi obstojně sám za sebe postavit a umí se vymezit a říct vlastně, co potřebuje, jaký je jeho přání a stát se vlastně za tím. Společnost FOSA, dobrý den. Dobrý den, tady Pavel Endele, já jdu do podpory samostatnosti. Ano, pojďte nahoru. Pomalu jako dokážu už se jakoby sám jako ohradit, když je mi něco nepříjemného. Dříve jsem s tím hodně bojoval. To je dobrý, že když člověk má nějaké problémy v práci, tak aby se dokázal ohradit. Dáte si něco k pití? Já vás vidím. Já vás taky. Já mám pro vás připravený pár cvičení. Budeme dělat zase opakování na asertivitu, protože ta se nám hodí do života. A vlastně pak i k novému tématu, co budeme dneska otevírat, tak to jsou osobní hranice. Kdy budete mít za úkol rozřadit, jestli to je asertivní, pasivní nebo manipulační. Jo. To bude manipulátor. Tak třeba manipulátor bude Modrá. modrá. Dobře, tak já udělám tak. Sebevědomí. Aby řekl asertivní. Ten individuální plán, kde jsou vlastně stanoveny cíle, tak je na půl roku, s tím, že se pravidelně scházíme každý týden na dohodnutém vlastně dni a času. Klienti u nás můžou nacvičovat vlastně cokoliv, co si přejí, v čem se chtějí osamostatnit. Pomáháme klientům v oblasti finanční gramotnosti, nakupování, třeba práci na počítači, na Skypeu, práci s e-mailem, k tomu se váže nějaká bezpečnost. A upřímně a s respektem komunikuju s ostatními. To je ta správná volba. A co to poslední? Vyžaduje po druhých poslušnost, nepřijímám názory druhých lidí, neposloucháme. Tak co byste zakroužkoval? Cčko. Správně. Pavel si vlastně tu službu řídí sám, i to, na čem vlastně chce pracovat. Kdyby byla možnost, tak bych se chtěl naučit, jak rozpoznat na Facebooku, jestli ten člověk je pravý, nebo jestli se má jako falešný profil. Tak v práci nadřízený vám dá směnu ze dne na den a vy máte už nějaké plány a musíte říct to ne. Tak si to zkusíme. Dobrý den, Pavle. Dobrý den. Já mám pro vás takovou nabídku, nechcete si zítra vzít směnu, mě tam vypadly kolegové, abych vás tady potřebovala. Bohužel zítra nemůžu, já mám zítra něco důležitého, bohužel nemůžu. A co máte důležitýho? Opravdu vás tady potřebuju. Omlouvám se, ale opravdu to nejde. Vážně, já to nejde. Já už něco mám jinýho. Aspoň třeba na 3 hodinky, že opravdu byste tady. Nemůžu. Pavel od začátku spolupráce ušel velký krok a vnímám tam velký posun. Jsem rád, že mám novou práci, jsem rád, že mám víkendy volný, jsem rád, že když mám čas, tak pomáhám i hasičům dobrovolným, kde jsem vlastně jakoby v sportovním týmu. Proč je důležité se osamostatnit? Protože je to svoboda. Jsem vlastně nezávislá na vůli ostatních a můžu si dělat, co chci. Můžu třeba si vjet přítelkyni nějakou hvězdárnu, můžu třeba něco dělat na zahradě, nebo můžu třeba, nevím, něco vařit doma, když rodiče jsou na chalupě. Prostě si užívám svůj volný čas, tak aby mi to vyhovovalo.